krásný den, kamarádi. Dneska tady máme další den. A ráno je naprosto úžasně. Svítí sluníčko, krásný teplo. Dobré. Jako kdybych nemusel někam zrovna teď kojet, tak je to všechno asi docela pohodlý. Aby se dívali, proč mám zase čepici. To z jednoho důvodu. Mám hrozně moc vlasů. Znáte ty dny, kdy máte absolutně totální tvůrčí krizi? Vlastně takovýhle den mě dneska potkal. Za prý od rána jsem byl seknutý na práci, což byl jako jeden problém. Je asi 6:30, já už jako jsem free celkem. Ale vůbec mě nenapadá, co dneska. Reálně vůbec nic. Mám plány od středy do soboty. Ale dneska nevím co. Jako dneska je to úplně mega krize. Ale to je to, když vidíte s nějakým chytíště. Ale mě by hrozně zajímalo, když potřebujete něco vymyslet, něco kreativního, máte fakt těžkou krizi, tak co vy děláte? A jakým způsobem se naladíte prostě na to, abyste byli zase jako kreativně něco vymyšleli? To schválně napište, já se podívám a zkusím vám během dneška takovýho toulání jen tak jako bez ničeho. Tak, zase jak to řeším já. Jako docela vtipný je to, že takováhle krize mi vždycky přijde jednou za 2 měsíce, dejme tomu. Většinou se to nějakým způsobem vždycky podařilo jako hecnout. Ale teďko je prostě problém s tím, jak nemůžu chodit a musím makat zrovna. Tak se to vůbec, ale vůbec nevěděl, protože věřím tomu, že kdybych byl doma, tak něco vymyslím. A tím, že jsem musel od rána sedět v kanceláři, tak prostě jako nemáte ten čas, ten prostor jako vymyslet, co bude, což je prostě škoda. Dneska to bude takový povídání o ničem a všem zároveň. Takže si na to nějakým způsobem zvykne a prostě za 2 měsíce. Absolutně no chance. Vymyslet, o čem bych se mohl povědět dneska. V každém případě je vám jasný, ježiš, že už to táhneme skoro 200 dní s někým? Hej, to je fakt jako masakr. Ta představa jako roku už není tak daleko. A to je prostě super. Jako já jsem úplně hrozně happy, jakým způsobem se to vyvíjí. Mám hromadu plánů do budoucna, což je super. A mám dneska úplně prázdno. Takže to okecáme takhle. Pak už jsem skoro doma. Takže jak dorazím domů? Tak mě určitě něco napadne. Při nejhorším mrknu na Ask FM, když tak vám třeba jednu otázku. Něco vám k tomu řeknu. V každém případě, kamarádi, takovej malý jako dotaz na vás. Nemáte někoho známého v Praze? V autorizovaném servisu Canonu. Proč? Protože tady takhle někde jako různě lítá takový jeden hotpixel, kterýho já se bohužel nemůžu zbavit. Nebo můžu, ale mám teď problém a dilema. Nebo to, že aby se ho zbavil, tak musím dát foťák na reklamaci. Což, jak asi chápete, tak pro člověka, co točí daily vlogy, tak je dost jako nemožný vzít foťák, dát ho na 30 dní prostě někam reklamovat, to prostě nefunguje. Klasický zrcadlovky. Tak tyhle tu věc zvládly z nějakých 20 minut, prostě se rekalibrovaly, fungovalo to. Tady u toho foťáku to bohužel v menu není. Podle mě si myslím, že to bude jako stejně bude fungovat, akorát je to potřeba dát servisně. Takže zaprvé, kdybyste měli někdo kontakt, tak je to super. A pokud by teda ten kontakt na nikoho nebyl, tak se pokusím vykomunikovat s Alzou, jestli mi třeba nemůžu zapůjčit nějaký foťák. Což by teoreticky jako mohlo za nějaký peníz fungovat, nemám ponětí. Ale jako tyjo, dneska what the fuck. Normálně úplně rozstřelený, nejsem schopen vymyslet, o čem se bavit, nebo teď už se mi ani nechce vymýšlet, o čem se bavit, ne. Protože půl hodiny nebo půl dne prostě jsem nedělal vůbec nic. Jsem se dostal domů, jsem úplně unavený, jsem spal dneska 2 hodiny. Takže jako fakt to nedávám.
No a v každém případě, jak jsem říkal, no, od úterý do soboty mám nějakým způsobem naplánovaný nějaký věci, které doufám, že se nějak jako nepokazí, protože vždycky vám do toho něco může vlíst. Jsem úplně zarostlý, že si musím mít oholit hlavu a tak dál. V každém případě respekt, kamarádi, že tady takto se mnou držíte. A já doufám, opravdu doufám, že to dotáhneme na 365 dní daily vlogu. To je neskutečný čísla, fakt jsem si nikdy nemyslel, že bych to tak dotáhl až někam takhle daleko, to je prostě jako, to je prostě hrozně moc, no a v každém případě mě by hrozně moc zajímalo, kolik lidí, kteří to sledujete opravdu jako aktivně, to znamená třeba aspoň 3 díly týdně, tak to sledujete někdy od začátku. Hrozně mě to zajímalo, o pár z vás vím. Chválně poprosím vás, kdo jste tady třeba od nějakého dílu 50 a dřív, tak mi to napište do komentářů, mě by to fakt hrozně moc zajímalo, kdo tady vydržel prostě se mnou. Nebudu říkat od dílu třeba 10, protože to prvních x dílů bylo fakt jako kritických a bylo to hrozný. Mám takovej pocit, že jsem udělal zase úplnou nesmyslnost. Pamatujete si moje trable s Top Trancem? Asi pojď. Tak aktuálně jsem se dostal do další situace, že jsem si objednal skleněný akvárko poštou. Jo, někomu to třeba nepřijde divný, mně to přijde úsměvný a uvidíme, jestli to dodají v klidu nebo ne. Podle mě jo, napište vaše tipy. Jinak koukal jsem na Ask FM. Začínají se tam hromadit zase docela zajímavé otázky, takže to si určitě necháme na nějaký hezký ask, ale je tady jedna otázka, na kterou chci odpovědět rovnou teďko do videa z důvodu, který pochopíte. Bude v příští sobotu 21.10. na 4Games, chtěl bych tě potkat a do Prahy se moc krát za rok nedostanu. Na 4Games budu tak na 80%, na 20% ne. Bohužel nejsem schopen říct, jestli to vyjde nebo to nevyjde, takže tak no. A pojďme se věnovat ještě chviličku tomu tématu a téma je, nebo téma není, ale to co chci říct, tak je to, co mě pomáhá k tomu, když jako fakt nemůžu chytnout mužu. Říkáte to tak? Asi jo, no prostě nejsem schopen nic kreativně vymyslet. Já jsem o tom přemýšlel dneska, protože jsem opravdu nic nemohl vymyslet. Je to teda částečně tím, že jsem nějakých 9 hodin makal prostě od rána až do večera pomalu. Ale co mě běžně funguje na to, abych se nějakým způsobem nakopnul, tak je vždycky dobrý jídlo. Dobrý jídlo je prostě pro mě základ. A pak dobrý kafe. A pak si udělat radost. A u mě jako udělat si radost je často dost jednoduchý, protože jak víte, nebo pokud to nevíte, tak já jsem člověk, který opravdu hrozně rád nakupuje, takže já jsem se jako jak dneska prošel, nic jsem si nekoupil, takže jsem byl fakt smutný, ale objednal jsem akvárko poštou. To dopadne možná zle, ale možná taky ne, uvidíme. A pořídíme si další královnu od mravenců, postavíme přírodní setup. Představte si terárko, kterým prostě budou běhat mravenci. Neuvidím na královnu, neuvidím na vajíčka, ale bude to hezký, bude to něco jiného a všechno uvidíte, jak bude postupovat a všechno si to vysvětlíme. Takže já bych řekl, že pro ty, co mají rádi moje mravence a jak zjišťuju, je vás hromada, tak se máte v budoucích dílech docela na co těšit. Dáme si jeden s představením vůbec a druhý si dáme tady s tou novou královnou a novým terárkem. Takže bude jedno video, kde si představíme, co vůbec obnáší péče o mravence. A pak bude druhý a minimálně třetí video asi. To bude, jak stavíme výběh tady té nový královně, kterou ještě ani nemám ponětí, jaká to bude. Určitě to bude nějaký tropický druh, který nehibernuje, protože brzo přijde zima. Pokud nevíte, tak mravenci zimě spí a víte, jak se to řeší doma. Jak to zabalíte hezky a dáte do lednice. A za 3 měsíce z té lednice vyndáte. Takže that's all. Nic kamarád, já to nebudu dneska prodlužovat, já jdu stříhat a pak jdu spát, abych se nějakým způsobem aspoň trošku vyspal, se podíváte. Vypadám jak mrtvola, je to hrozný, ale prostě když je potřeba něco dorobit, tak je to potřeba dorobit. A já jdu zítra na kontrolu s kolenem, takže se uvidíme zítra. Čus!